všechny zdravím. Dneska bych se chtěl blíže podívat na problémové sání s vířními klapkami, které byly montovány do motoru od Fordu. Byly to motory Duratec HE. Na začátku bych chtěl uvést, že tento motor byl společný počin Mazdy a Fordu. Název Duratec je odvozen od anglického slova durability. V překladu by to znamenalo něco jako stálost a odolnost. U Fordu to znamenalo, že použili rozvodový řetěz tady vepředu a celohliníkovou konstrukci motoru. A zároveň namontovali tady ty krásné vířivé klapky. Anglicky se jmenují swivel plates. Jejich účelem je za určitých podmínek měnit rychlost a směr proudění vzduchu v sání. V nízkých otáčkách jsou zavřeny, čím zmenšují průřez sání, a tímto je docelováno zvýšení výření nasávané směsi, která proudí do spalovacího prostoru vyšší rychlostí. No já bych řekl, že tyhle ty klapky byly navrženy tak, aby odklonily proudění vzduchu směrem ke vstřikovači paliva. Teď vám ukážu, pokud to bude vidět. Tady jsou vstřikovače. No a tím bys měl získat lepší smíchání vzduchu a paliva, když je škrizí klapka jako málo otevřená, to znamená, že dáváte málo plynu a tedy je vysoký potlak v sacím potrubí. Když jsme u těch klapek, tak ovládání těch klapek zajišťuje tady ten potlakový ovladač. A ten je řízený solenoidem, který je tady na druhé straně. Jo, tady ten solenoid, který tady je připojený, jo, tady to hezky to jde. Tadyhle do sání, že tady je potlak ze sání, jo, do něj, a ten vlastně je říci jednotkou řízený a už tady ovládá ten potlak. Když bych to mohl shrnout, co se může stát, tak klapky a tahle vodící tyč, na který jsou všechny ty klapky vlastně nasazený, tak se uvolní, no, motor je nasaje a výsledek je v nejhorším případě zničený motor. A teď by nastala dobrá otázka, proč to tak děje? Je to jednoduchý. Plastový uložení klapek v sacím potrubí se po čase vymele, čímž dojde ke kmitání klapek a vydávání charakteristického zvuku. Jo, takhle nějak to hezky kmitalo. A teď nastává další logická otázka, jak zjistit, jestli jsem zastížený tímhletím problémem, jestli na mojem motoru, jo, na mojem motoru, ano, na tomhletom motoru, ten problém bude. Je to jednoduchý, stačí odpojit podtlakovou hadici, což je tato, jo, která je viditelná mezi druhým a třetím portem. Je prostě uprostřed tady svítilsacího potrubí. No a když ji odpojíte, bude určitě hodně blbě. Tímto úkolem odstraníte podtlak, který slouží k ovládání vířivých klapek. A nejlepší to je dělat za běhu motoru. Jo, čili když tu hadici odpojíte, tak vlastně by to chrastění mělo přestat. No, když to zase zapojíte, tak by zase chrastění mělo vlastně začít zase probíhat. A když to zase odpojíte, tak zase to chrastit nebude. Když se zase u vašeho motoru bude dít, tak máte problém. A bylo by dobré s tím něco udělat, protože se brzo může s tím něco stát a není dobrý to radši oddalovat. Já bych vám to rád ukázal na běžícím motoru, ale jak sami vidíte, tak ten motor asi už nikdy běžet nebude. Tak vám přidám tady do komentářů dole video, je to někdo jiný zkoušel a tam to hezky uvidíte a uslyšíte. Na jedněch anglických stránkách, které se věnují Fordu, dávám link tady někam dolů do komentářů nebo do popisu videa, spíš do popisu videa, tak jsem se dočet, že po roce 2002 byly klapky modifikovány, že už by se nemělo stávat to, že se prostě to uložení vyvyklá a začnou chrastit po případě motory za nějakou dobu nasaje. Teď by se nám zase naskytla otázka, jak poznat, že vaše sací potrubí už je to novější, a nebo je to ještě ten starší typ, který není modifikovaný. No, dočetl jsem se, že by to mělo poznat podle tady té hadice, která slouží pro odvětrávání klikové skříně podle jejího průměru. Jo, ta vede takhle sem, jo, tady je takhle napojený, protože tady je nějaký, to je olejový separátor, aby se ta mlha olejová, co je v klikové skříni a přisává se do sání, tak tady bude nějaký labirint, aby se ten olej prostě tam zadržel a nešel zpátky do sání. Tam na fóru bylo napsáno,
že pokud vnější průměr té hadice bude 13 mm, tak máte smůlu, tak prostě máte starý sací potrubí, a pokud bude, myslím, že 19 mm, tak už vlastně máte nový odlučovač a nový sací potrubí. Ale pak je tady ještě jeden problém, že teoreticky, když to někdo měnil, tak jako nemusel ten odlučovač taky vyměnit a tenhle ten průměr může být ještě starý, ale už můžete mít nový sací potrubí. Jak to zjistit, když máte ten motor v autě a ne takhle, jak ho mám já, vymontovaný z auta? Stačí si vzít tady 13-stranový klíč, tady nakonec se něco, nějaký provázek nebo tkaníčku nebo takového prostě přivázat, aby vám ten klíč nespadnul, protože o tomto byste ho lovili strašně špatně. Tak, tady je taková ta trubka, teď jsem si vzal 13-stranový klíč a pokud tam tu 13 dostanete na tu hadici, tak je velká pravděpodobnost, že máte tu starý potrubí. Tak a teď se ještě vezmu 15, jo, furt tam ještě nedostanu, tak je jasný, že prostě opravdu to nebude ta stará verze odlučovače, čili je vysoká pravděpodobnost, že máte už to nový potrubí. Jo, je to takhle, přímo takhle, tudy jsem se tam dostal a bacha, dělám tam nespadne. A hlavně, dělejte to na můj vypnutý motoru a nemějte kravatu a tak dále, prostě bezpečnost práce především. Berte všechny informace s rezervou, je to prostě bez záruky, je to, co jsem vyčet na internetu. Ještě vám teď nakonec ukážu z toho sacího potrubí, se pokusím vyndat, jo, ještě se pokusím tady ty klapky vyndat, aby jsme se podívali, v jakém stavu ta osička je, a abych vám ukázal detailnější pohled na to vymletý uložení, který má už strašně zvětšený vůle. Holy moly. Ooh yeah. Smells good. Holy shit! Takže jak jste mohli vidět, aby jsme se dostali tadyhle k té osičce, tak jsme potřebovali sundat 4 šrouby, které drží klapku škrtící, a teď potřebujeme 25 Torx, aby jsme tady sundali 3 Torxy a osička můžeme. Jirenku, tohle ten potlakový ovladač. Tak osičko, pojď ven. No? To bylo rychle. Bych vám ukázal, co je potřeba vyndat. Tak. Tady v tom místě vidíte osičku. Tu chytneme a tady to vyndáme. Takhle to vypadá tím v průběhu demontáže. Jo, dělám to z druhé strany. OK, je to vymontovaný. Tady to hezky takhle můžete vidět. Pokud jste to náhodou někdy chtěli rozdělat, tak opravdu tip, jak to vyndat, tak tady z té strany vzít si nějakou tyčku, a já jsem použil tadyhle z malý golasary tuhlenstu, a vy takhle jakoby klepete vlastně na tu osičku, jo, a ona vám začne tady z té druhé strany výjíždět, jo, a nejdřív by bylo asi dobrý sundat si tady tenhle ten tu zátku, tohle opravdu neskoušejte doma. No a jelikož to pak nešlo už dál vytlačit, tak jsem musel konec, tady ten konec tý hřídele, jo, tak jsem to za ten kus chytnul vždycky do svěráku a klepal jsem tadyhle do toho sání opatrně kladívkem, a vždycky, on to vždycky kousek popojil, a zase jsem to znova uchytil jako ve svěráku a zase poklepal, až takhle vlastně vyjelo celý. Tadá! Nejdřív se podíváme na samotné klapky, jak je vidět, už samotný mají fakt velkou vůli. Tohle z jednoho válce, tohle z druhého válce, jo. Třetí válec, čtvrtý válec. Kdyby náhodou někdo chtěl tu hřídelku si vyrobit nebo použít z něčeho jiného, tak má průměr 3,5×3,5 mm. A teď vám ukážu tu zajímavou věc. Proč teda ta hřídelka nakonec odejde? Tady vidíte první místo. Jo, to je už vrub tohle sto. Já to takhle přiblížím, ano, vidíte. Prostě, jo, to je v místě, kde se to dře o ten plast. Jo, tady je to o kousek dál to samý. Jo, a tak dále, prostě je to v, jo, tady je to taky samý, je to tam už zaoblený. Tady v tomto místě by ta hřídel se brzo vlastně uklepala. A to, co uškodí vašemu motoru,
je tahle ocelová hřídel. Tohle plastový, jdeme tomu, to se nějak dělo zmáčkne, ale tenhle starý hřídel, jo, tak to nechceš. Napište mi do komentů, jestli jste někdo měl s tímhletím motorem zkušenosti, s těma klapkama s výměnou, jestli to z toho opravdu jsou už ty modifikované klapky, že to je moje domněnka. OK lidi, to je pro dnešek všechno. Lajkujte, komentujte, mějte se, usmějte se, čus!